Takže servus, já jsem Martin a vítám vás u třetího let's play ze hry Mafia Definitive Edition. Omlouvám se, budu to říkat jako předtím to, co jsem, protože jsem se mi už postaral, už po třetí jsem to postaral. Předtím jsem myslel jsem si, že natáčím misi Fairplay, nenatočil jsem jí, protože byl prostě problém, tak dáme teda akorát jenom opakovat kapitolu, dáme si misi Fairplay. Doufám, že jsem klikl na Fairplay. A točil jsem ji asi hodinu a půl, najednou jsem zjistil, že jsem nějak záhadně ztratil to video při renderování. Jak jsem ho prostě hledal, nenašel jsem ho, takže teď jsem se rozhodl, že vám to zopakuju znova a nechám to znova od začátku. Mise Fairplay 1932. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodný kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se... že Mikey byl skvělou investicí, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralph tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morelo ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralph se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéfe. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozu. Koukni na toho pindoura. Kde jsi včera večer byl? Byl jsem s tebou. Jen běž, Tome. Já si s tím pitomcem poradím. Buona sera, Tommy. Allora sono cinque, sei insieme. Čau, Tome. Čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každý. Salieri si od Morela nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musí mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí. Ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. Přesně tak. Tady tu... Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Okej. Okay. Teď si zase budu muset zvyknout, protože párkrát třeba co jsme hráli, si musím zase snížit citlivost, třeba co jsme hráli s klukama právě třeba... Teď mi zase nebude reagovat ten, jo. Dobrý. Ne, protože já jsem třeba i zvyklý, že z dřívějších dob, že jsme třeba s klukama hráli GTAčko prostě a oni pak, když pozměnili malinko ten setup, že
si zapnul omezovač, protože páni chlup platí, ale já můžu předjet vlastně, protože to vlastně jim nevadí. Že je to vlastně to, že v GTAčku je Fko, tady je Ečko, hodně lidem se to plete a takovýhle věci. Takže tak, no. Takže když se vrátím zpátky k tomu, co jsem předtím točil. Natočil jsem asi hodinu a půl toho let's play, kde jsem závodil. Jednou jsem to posral úplně, jednou jsem to udělal úplně luxusně, že jsem vyhrál. A další věc byla to, že já jsem to chtěl tady ty tři díly, co teď vlastně vyšly. Vlastně ty dva už vyšly dřív. Ale já jsem chtěl udělat, že bych udělal hodinu a půl z toho. Mně pak došlo, že hodinu a půl bych tady renderoval s mým internetem a takovýhle věci a takhle, bych renderoval dost dlouho. Tak jsem se rozhodl, že to udělám, prostě že to rozdělím. Uděláme prostě půl až 3/4 hodinový. Vydržte. Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě, je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Děkuju. Jestli jenom vydržíte, asi jenom tady zavřu. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Mám se teď třeba za ty mikrolagy, protože to je fakt... Já vím, že to není mnou, není to ani mým notebookem. My jsme si to zkoušeli s jedním kolegou, co je vlastně u mě, nebo se kterým jakože se znám docela dost dlouho, jako co natáčí a takhle, tak jsme se zkoušeli na to koukat a není to tím. Není to prostě při hraní her ani takhle, ale ono hlavně párkrát se mi třeba i stávalo, jo, jasně, že se mi třeba některé hry zapnuly přes úplně jinou grafiku, než by se mi měly zapnout. Karozelace Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. No, budu se do... Rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo? Ne, takže ty vole. Od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý. Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tam, když se nahoru podíváte, co jsem říkal i v tom mým videu, co jsem natočil, ale nevydal. No spíš, natočil, teda myslel jsem si, že jsem to natočil, ale pak jsem to hledal, ale nenašel jsem to. A jak nahoře máme čas? To za prvý, že za tady ten čas se musíme dostat... Ježiši Maria. Musíme dostat k panu Bertonemu. Což já, co jsem to zkoušel, jako... hrát na střední i na těžkou a takhle, tak je to dost jako dost špatný a zároveň má to pak, když to trošku ten pan Bertone, pan Luky, Lukáš, Lukis, Lukan, a prostě pan Lukas Bertone, když to trošku poupraví, tak se pak stane ještě jedna věc tady s tím autem. Vždycky jsem to stihl třeba do minuty, že mi zbývala fakt minuta necelá a byl jsem už u pana Bertoneho. Ne, fízlové, proč? Já to musím fakt projet, protože ono... Budu tady potřebovat... Pro nás sledujte ho a zatkněte, dostaňte ho za mříže. Dávejte pozor. Závodní auto. No, je to možný? Já jsem ty. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Jo, já je se třesu. Akorát ono, když se podíváte, tak ono je to strašně... Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Ono to má strašně blbou... Když to fakt rozjedete úplně na full, tak to dobrždívání je fakt hrozný. Teď sledujte. No. To fakt hrozný prostě. Tady zavést káru panu Bertonemu. Já se těším tu, až pojedu ten závod, jo. To bude ještě horší. Všem policistům, pátrání se odvolává.
přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Za tohle nemůžu, protože to bylo... Policisté, pozor! Městem projíždí vysokou rychlostí závodní vůz. Viděl to někdo? Ne, vidíte. A do minuty jsem to stihl tady. Takže já to tady jenom... Ale co jsem řekl. Dobrý, tohle, tady ten lag byl i minule, co jsem si to preskoušel. Ale tak mi to oprav. Tommy Angel. Lukas Berton. A za rulky ne. Lukasi Berton. Není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Jak to řek? Já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Nastar, kocourku. Ne, já to nemůžu říkat. Ono to zní úplně jako jinak. Dobré, tak co? Tak fajn, hotovo. Hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Prej trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počít. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jo. Opatrně. Jo, prý, aby to ten Salieriho týpek vyhrál. Hádejte, co se asi stane. Tohle je tak jenom tohle je taky fakt jenom takový, to jsou jenom mikrolagy tohleto. Chceš to říct, co je se mnou? Jo. Teď, když se podíváte, tak pod tím časem, který byl 3.30, tak máme věc jménem přehřívání motoru. Což... S tím já jako dobrý kamarád nejsem a hlavně jako... Se to docela dost přehřívá. Je to jenom teď, tohle spíš není naše auto, to je toho pana Evropana, to auto. Já to nemůžu tady přepalovat. Jinak tady na pravé straně by se měl... To musím trošku zpomalit jako... Jinak jako dvě a půl minuty. No, tady vidíme typka, co chtěl skočit. Jinak 2,5 minuty, vím, že se to dá stihnout. Nebo pod 2,5 minuty. Pomalinko se šlápnu. Teď to zpomalíme trošku. Omlouvám se. Trošku. Ano, trošku se to stává, ale... Nebudu tolik sešlapávat, protože ono, když to hodně sešlapnete, tak vám bude ulítávat prdel tady u toho. Já vám to klidně ukážu. No, vidíte. Trošku víc to jako ulítává tomu ta prdel, ale to je ten problém. Že ono... Hodně lidí si to tady jako myslí, že když to přepískne jako docela dost, jako, že takhle jako trošku více šlapne. Pak udělá tohle, tak že to auto nic neudělá, udělá to docela dost. Jako. To já jsem rád, že nemusím potkat ty policajty. Jinak, jak říkal pan tady naše hlavní poslal, což je jako Tommy, Tomáš, budu jim říkat Tomáš. Jak řekl Tomáš, že se modlí, aby to náš týpek pro Salieriho vyhrál, tak zkuste hádat, kdo asi bude ten týpek, aby to vyhrál. Já vám trošku do toho nebudu spoilerovat, kdo tohle třeba nevěděl nebo nehrál tento remake. Tak vám to nebudu spoilerovat, protože stejně jako je to vlastně jenom předělávka. Vidíte, minutu a jsem jsem u závodu. Tady už se to pak, když to projedete malinko, tak já to musím trošku malinko spustit. No, tak vidíte, tady už se prostě ten čas úplně vypnul doslova, protože jste vlastně v tý. Nikdy se mi nestalo, že co jsem to já hrál takhle jako, že bych přijel fakt jako buď pozdě, anebo že bych přijel přesně na čas, jakože než měl přijít ten týpek, jako. To se mi fakt nikdy nestalo.
A parkovat po zádu, to je drobotina. A parkujem popřed. Díky bohu. V klidu, bože. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Vy, já ne. No já taky vlastně. Tohle třeba v originálu není. Tak jenom sledujte cutscénu a já se zatím jdu ještě něco zařídit, tak jenom vydržte. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemluval fýzli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za 30 minut. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Fakt jsi jistý, Franku, ty vole? Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Franku, ty vole, ty mě jednu zabiješ. A nebo jednu já zabiju tebe, ty vole. To bude taky hrozný. Jinak lidi jsem zpátky, jestli jste slyšeli, tak teď se máme připravit na závod. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. Já se jenom na chvíličku stopnu, jestli vydržíte. Já se jenom, ještě něco jenom dořeším. Tak mi držte palce lidi teďkon, abych to dal, jinak originál se dá, se jezdil jinak, teď, holy shit, pane Lichtenberg, vy jste mě, pane Lichtenberg, favorit je mimoň. No já vím, že dneska to bude úplně o ničem jiném. Jinak když si všimnete, tak napravo zaprý ten, ty časy jsou... Když si všimnete napravo pod časem, v originále tam byly, v originálu celo 5 kol, v remakeu to trošku snížili. Jedou se jenom 3 kola. Ale co zase tady v tom... V remakeu předělali, takže dřív tady byla taková ta... pomyslená jakože zkratka, že se to dalo trošku... To Kriste, pane! ...vydá první pozici, avšak smečka ostatních závodníků na něj nepříjemně dobírá. A... Doufám, tyjo, že se mi to tady na Let's Play povede na first try, což jako bych byl docela dost rád, jako. Jako malinko mi... No, haleme se, jsme na 4. místě, to za chvíli sjedem.
Tak vyjíždíme do druhého kola. Tady jenom budeme muset zpomalit, protože tady... Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není... Pitomče! Jo. Do hajzlu! McKellen je ve vedení. Moore je v patách. Vyhrát může kdokoliv. Kriste, pane! Tohle byl tvrdý střed. Snad nepůjde o nic vážného. On? Dnes tu máme výtečný závod. Závodníci předvádějí vtrhující podívanou. Za chvíli bude mluvit i o mně, takže se připravte. Doufám, tyjo, že se mi to povede se zase vrátit zpátky. A... Protože vím, že v originále, že jak jsem tady, nebo když jsem to předtím nahrával, tak se mi tam povedlo se seknout o ty gumy, co byly nalevo. A jo. McKellen připouští vedení Garciovi. Garcia v problémech. Tohle může skončit jakkoliv. No, heleme se. Jako když jsem tady, a běžíme do třetího kola a do posledního. Takže já se tady trošku teďkom vop. To si děláš srandu! Ne, já jsem neměl očka ten mezerní. Jeď, kamo. Doufám ty, že se mi to... Se mi to dneska aspoň povede. Pojď na first try, Draško. No jasně ty vole, že se tady o to peru tři závodníci, ale představ... No ty vole, proč ne? Tak já jsem vole rebel, jako Steak, jak říká. Tak to se mi nepovedlo. Takže já to rovnou můžu restartovat lidi, takže... Teď se mi to možná seklo. Já to můžu rovnou restartovat. Protože tohle už nedohoním toho týpka. To si děláš srandu! To nestíhám. Tohle fakt už nestihnu. No to nestíhám. Protože ten týpek už je prostě... Teď dojel. Teď je tam. Kvěčkem restartujeme závod. Protože tohle fakt... Vím, že by to nešlo udělat i jednoduše. A neskákat přes ty rantly, jak tam jsou. Akorát prostě je problém. U mě je prostě problém, že já prostě závodit neumím. Jinak máme domluvený ještě jakože další aspoň dvě Let's Play série. Který ještě jako, o kterých asi ještě nevíte. Jinak určitě se ještě ptáte, kam zmizel ten ta Let's Play série z Technic Packu. Technic Pack bude akorát zase, že by to nereagovalo, reaguje to dobrý, v pořádku. Ano, tohle už jsme slyšeli, pan Lichtenberg, ano, posere to, musím vyhrát, děkuju. Tak, pojď. No, pan Lichtenberg trošku málo sešla plyn a je mimoň a stal se z něj mimoň, spíš takhle. Tak
Toto teda ne, kámo. A čeho ono, když se... Ne, ty vole, ona, ono. My, vy, oni, ona. Teď jsme se naučili... česky, jakože... Hele, já si myslím, že vidím první čtyřku úplně jako luxusně. Jako do druhého kola si myslím, že se takhle propašujem. Pak skrz druhý, třetí kolo to budu muset prostě držet na úzdách a pak prostě projet skrz to, doslova. Dobrý. No, já jsem v háji už. No, možná se mi ještě povede jako se dostat. Tady minule jsem se zasek o tyhle ty. Určitě. Všichni to milujou a pak zároveň to nes... A zároveň... Ne, kámo, já nebudu předvádět agresivní jízdu a budu před... Ne, v pohodě, kámo. Hele, druhý. Bytomče! Pojď, sešlapni to, kámo. Protože tady vím, že se to dá, vůbec co. Myslím si, že dostane někdo tady asi přes pusu. Protože jako... Protože když se... Sakra! Teď když se podíváte, jak jsem zase na druhém místě, teda na čtvrtý. A jako já se chci dostat, jo, takhle přesně. A opatrně. Přesně. A jsem druhý, kámo. Takže teď, jestli se mi povede, ho nepřetočit to auto. A držet se furt za ním. Jo, Mikey Dan, to je problém s Mikey Danem. Závodníci vyjíždějí do posledního kola a vypadá to, že pan Angelo... Polevím. Kriste, on? Jo. A teď to musím udržet takhle až do konce. Doufám, že se mi to povede jinak. Je, už skoro u konce, kámo. Tady to podjedem. Nesmí koukat za sebe. Tady jenom zpomalíme, tam jenom pomaličku najedem do té zatáčky, tady do té jakým... Myslím si, že ne. Tady musím fakt zpomalit, kámo. Buď to musím přepálit, anebo to zpomalit, a já to radši zpomalím a projedu to takhle. Dobrý. Kámo, ty vole, já žádnou chybu neudělám, ty, pane reportére. Já čekám, až budu moc konečně put our hands up, budu moc zvednout ruce a dojet to v pohodě. A teď nebo nikdy, kámo, teď nebo nikdy. Put our hands up, yes, děkuju lidi.
že se mi drželi na druhý pokus palce. Jo, vidíte, jak jsou chlapi šťastný. Jo. Jo, oni jsou šťastný. Vyhrál jsem to. O, tak na druhý pokus, to se stává. Hele, Tome, tady je náš vítěz. Přesně tak. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti hrděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Jo, pane Salieri, mám přítulkyni. Možná koupím něco hezkýho mámě. A nebo něco mámě koupím, přesně. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak to ne. Teď se můžeš nechat fotit. Fakt. Děkuju. Hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Takže já teda dokončím tuto kapitolu, počítá se to jako kapitola, takže tuto kapitolu ukončíme. A jdem najít Paulího, ale ještě si s sebou Ne, nebudem se s nikým kecat. Ale s tebou jo. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Určitě, dík jo. Tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Jo, jasně, já to chápu. Šampion. Děkuju, Košando. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si bezpečný. Hele, Samíku, ty vole, ty seš taky úplně retard, ty vole, já si pamatuju, že to, že jediný, kdo mi držel u hlavy kver, nebyl ty vole. Ježiš, žádný alkohol, kamolik se může pít, ty vole. A zdar, co je ty debile, vole. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího Mejdan asi pomalu skončí. Jasně, hele, já ho odvezu. Teď si když tak užijte nejlepší cutscénu, co mě taky teď docela jako nabudilo, jako vůči tomuhle. Práva dělá bů a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Tak omlouvám se lidi, já jsem si potřeboval ještě něco zařídit. Poliku, ty vole, ty seš taky úplně vožralej jak hovado, ty vole. Měl jsi nastoupit sám a nečekat na mě, ty debile, vole. Takže odvezem ho normálně domů. V originále to mělo být. To si vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel.
Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit do Nesaliery. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráním. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejď domů za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Přesně jo, tak. Máš pravdu. Dovezem teda Paulika domů a ukončíme teda tenhle díl a rovnou načneme další díl, teda další kapitolu, což bude... Chci nějakou buchtu. Tak si no, upeč, vole. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Tak si budeš... Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře. To ti věřím, kámo. Já se jenom musím tady jenom přepnout a podívat se jenom na rychlo, jestli vydržíte. Protože vím, že já jsem se tady na to nějak koukal a mně nedošlo. F10, ano, F10 to přepínám. Takže teda dokončili jsme kapitolu Fair Play s celým závodem i se začátkem. Takže já děkuju lidi, že jste sklidili toto video, budu rád za like, odběr také a servus! A hnedka po tomto videu, co teď donatočím, tak bude další video. Takže čest!